Ahoj, děti. Jak jste prožili celý minulý týden? Zažili jste nějaká dobrodružství nebo zajímavou zkušenost, zajímavý příběh s vaší maminkou, tatínkem nebo babičkou? Jestli ano, klidně mi o tom můžete napsat nebo namalovat obrázek, který pak vystavíme v knihovně. A těšíte se na dnešní čtení, na dnešní vyprávění a jste napjaté, jakou knihu jsem pro vás vybrala tentokrát? Já vás nebudu dlouho napínat. Je to příběh z knihy, kterou zase napsala česká spisovatelka Hana Lehečková a jsou v ní krásné, moc hezké obrázky od Ondřeje Dolejšího. A ta kniha se jmenuje Co se děje v podpostelí? Už jste někdy přemýšleli, co se děje v noci, když vy spíte ve vašem pokojíčku? Jestli jsou tam třeba skřítkové, nebo nějaké víly, nebo kdo vám vlastně připravuje vaše sny? Co se děje s hračkami, které necháte třeba neuklizené, nebo někde ztracené, zapadené. Tak o tom je tahle ta kniha. Je tam 7 vyprávění o dětech, jako jste vy. A o tom, co se vlastně děje v noci. A my si dneska přečteme příběh jednoho kluka, který se jmenuje Jáchym. Tak se pohodlně usaďte nebo si lehněte do postýlek a poslouchejte. Jáchym. Jáchym ležel na posteli, celý oblečený s nevyčištěnými zuby, peřinou odkopnutou na podlaze a polštářem přes hlavu. Jáchyme! Ozvalo se z obýváku. Zamručel chlapec a těžce se převalil. Jáchyme, ty už spíš? A co večeře? Myslela jsem, že se najíš společně se mnou a s trejdou Vilémem. Lamentovala maminka nešťastně. Žádné odpovědi se však nedočkala. Když vešla do pokoje a viděla, že se její milovaný chlapeček ani nepřevlékl a spí tak, jak padl do postele, zakroutila hlavou. Ležel tam ve svém tričku s nákleďákem a v džínech, které měl celý den na sobě. Co mám s tebou dělat? Povzdechla si v duchu, zhasla světlo, vzala spadlou peřinu a něžně s ní svého chlapce přikryla. Jáchym se převalil a spokojeně ze spánku zamlaskal. Byl to pořádný spáč. Ten největší, jakého kdy svět, ne, jakého kdy vesmír viděl. O víkendu, když nemusel ráno nikam vstávat, často spal až do oběda. Ten nezmeškal jenom proto, že ho maminka vždycky v poledne probudila. Kdyby si mohl vybrat, spal by klidně celé hodiny, dny, měsíce a možná i roky či staletí. Za oknem by se měnila roční období a Jáchym, ten by nevytáhl z postele ani jednu patu a spokojeně by si pochrupkával. Ve snovém světě totiž mohl všechno. Létat nad horami, cestovat vesmírem, bojovat v bitvách bok po boku s králem Artušem nebo se plavit s vikingy do neznámých částí světa. Postel pod ním jemně zapraskala. Díky všem těm dnům, co v ní strávil, tam vyležel důlek, který se každým dalším spánkem jen a jen prohluboval. Jáchymovi se zrovna zdálo, že běží olympijský běh na 1000 kilometrů a za nadšeného jásotu publika přetrhává cílovou pásku. Když ale přebíral cenu za první místo, dostal místo ní do ruky pavouka. Chlapec se lekl a ze spaní sebou nevědomky škubl. Postel to nevydržela a náhle pod ním rupla. A
Jáchym se propadl skrz. Polekaně otevřel oči a rozhlédl se kolem sebe. Viděl kancelář plnou bílých opeřených bytostí, kterým z podpeří koukali pouze oči, lesklé jako kamínky. Všechny hlasitě telefonovali. Podíval se na sebe. Neměl žádný supermanský oblek a ani rytířské brnění. Měl svoje normální, obyčejné tričko s nákladňákem a špinavé kalhoty, v níž hned po příchodu domů padl do postele. Takže to nebude sen, pomyslel si chlapec. Určitě musím být vzhůru. Na zítra odpěti nějaký cirkusový stan, 5 různých druhů exotických zvířat, 1 klauna, 2 krotitele. Zápletku upřesníme. Bude se týkat uprchlé žirafy. Cože? Příděl krotitelů už vyčerpal? No dobře, dejte tam místo nich třeba údržbáře. Točil se na židli jeden z telefonujících opeřenců a zapisoval něco do notýsku. Prosím vás, co to mělo včera znamenat? Jak je možné, že mu zvonil v rytířském brnění mobil, co? Brnění přece žádné kapsy nemá. Kdože je u vás odpovědný za kostýmy? Aha, dejte mi ho k telefonu, jo? Stěžoval si jiný opeřenec a zuřivě rozhazoval rukama. Haló, jak nemůžete? Co tím chcete? Že se probudil? A brzo zase usne? Dobře, díky za informaci. Budu v pohotovosti. Ach jo, to se zase doma něco vyslechnu. Povzdechla si další z bytostí a nešťastně si opřela hlavu o desku svého stolu. Jáchym ani zkoumavě hleděl a v ten moment, jakoby na sobě cítila jeho zkoumavý pohled, se bytost obrátila na něj. Vytřeštila oči a zalapala po dechu. Ale co? Co to? Vy jste... Prosím, zeptal se zmateně Jáchym. Vy jste on? Kdo on? Opeřenec se nenápadně rozhlédl po svých kolezích v kanceláři. Všichni byli zabraní do telefonátu. Měli plné ruce práce a ani zamák čas všímat si okolí. Vy jste Jáchym. No a co? Odfrkl si pohrdavě chlapec. Sám moc dobře věděl, jak se jmenuje, no ne. Ale tady nemáte být, máte být nahoře, v nadpostelí. Asi jsem se nějak propadl, skrz svoji postel nebo co? Kde to vůbec jsem? Zeptal se chlapec a poškrábal se ukazováčkem na nose. Každý přece ví, že v podpostelí je tajný vchod do naší říše. Říše snových lidí. A že sem nikdo z vás nesmí, řekla šeptem poplašená bytost. Já jsem o tom nikdy neslyšel. Tak nějaký fórek, ne? Založil si Jáchym vzdorovitě ruce. Opeřenec se nervózně zasmál. Rozhlédněte se kolem sebe. Jáchym netrpělivě zakroutil očima. Viděl pořád to samé. Kancelář plnou opeřených bytostí, které jedna přes druhou zuřivě telefonují. Všichni tihle snové pracují na tom, aby zajistili dostatek příběhů do vašeho snění. Většině lidí stačí jeden či dva, ale vy, pro vás musíme mít celou kancelář, řekl opeřenec chvějícím se hlasem. Jáchym se na chvíli zaposlouchal do telefonátu. Příští týden ho zjevně čeká výstup na Mount Everest, boxerské utkání a také účast na prestižní kuchařské soutěži. Pane jo, vydechl nadšeně, můžete mi na příští týden zařídit taky let na Mars? Opeřenec se nervózně zasmál. Vždyť já kvůli vám ani nestíhám jít domů. Mám 2 děti a vídám je jenom 2 hodiny týdně. 2 hodiny týdně? To je fakt hodně málo. To asi nejsou moc rádi, co? Uznal chlapec. Musím pracovat na vašich snech a na rodinu už mi nezbývá skoro žádný čas. Vy pořád jenom spíte. A co já? Co já?
Nemůžu jít ani s dětmi hrát si na snoviště. Jáchym si vzpomněl na svoje sestřenice Majdu a Kajdu, kterým už půl roku sliboval, že s nimi půjde na hřiště, ale pro samé spaní nikdy neměl čas. Tolikrát s ním chtěla jít teta Alena do kina a strejda Vilém k bazénu. A on pořád jen spal. Pohledl na snovovce, který teď v ruce svíral obrázek svých dvou dětí a po tváři se mu koulely růžové slzy, velké jako růžininové kamínky. Rozhlédl se také po všech těch pilných pracantech, co mu den co den zajišťovali pravidelný přísun snů. Víte co? Jděte domů za těma dětma. Teď určitě pár hodin spát nebudu. Navečeřím se s mamkou a s trejdou Vilémem. To myslíte vážně? Děkuji, pane Jáchyme, já opravdu nevím. Začal opeřnec vzlíkat ještě víc a hlasitě se vysmrkal do rukávu. No jo, prosím vás, fuj, tak už toho hlavně nechte, jo? A co vy vlastně jste? Kluk nebo holka? Vůbec to přes peří nejde poznat. Po návštěvě s nového světa sice Jáchym nepřestal spát. Vždyť to by ani dost dobře nešlo. Ale místo odpoledního šlofíka si raději chodil hrát se střenicemi Majdou a Kajdou na hřiště. Do postele už chodil řádně vyčuraný, umytý a s vyčištěnými zuby. A ve snech teď prožíval dobrodružství, o kterých se mu do té doby ani nesnilo. A ve kterých se nikdy nestalo, že by místo trofeje vyhrál pavouka. Toho asi od počatí snovové odměňovali za to, že jim konečně dopřál trochu odpočinku. Tak co děti, líbil se vám tento příběh? A jak je to u vás? Taky prospíte většinu dne? Nebo raději vyběhnete s kamarády ven? A hrajete na honěnou, nebo jezdíte na kole, na bruslích. Večer máte společnou večeři. A potom, až se umyjete, vyčistíte zoubky a převlečete do pyžámek, se vám můžou zdát opravdu krásné a nezapomenutelné sny. Tak se mějte krásně a ať se vám něco hezkého zdá. Ahoj!